Dobrý večer, dovolte mi, aby vás přivítal na dnešní tiskové konferenci extraligového utkání mezi Kokřetínci a Brnem, kde vedáme prostor pro zhodnocení zápasu trenérovi hostujícího celku panu Vávrovi, aby nám zhodnotil utkání z pohledu Brna. No, samozřejmě na vlastním zisku bodu, musím říct, že zasloužený bodu. Teď jsme se o tom bavili, já přemýšlím o tom, jestli nám Karvina pomohla, když pomíjím body, jestli mi pomohla nebo pomohla, protože se mi zdalo, že jsme hráli jiné utkání, volodní jiné utkání než doma. Možná je to tom, že ještě venku nebudeme hrát to doma. Udělali jsme spoustu chyb, dali jsme spoustu takových příležitostí a to tým jako Kokřetínci dneska neodpouští. Dvakrát, třikrát jsme se nadechovali k nějakému dotáhnutí domácí, byli jsme na třech plánkách, ale bohužel jsou nedisciplinovanosti jak obrany, tak útoku jsme to nedokázali točit. Bohužel ten úvod, nebo ten náskok domácích úvodů se projevil a jsme nebyli schopni, aby jsme to sílu ani morální sílu hlavně to utkání otočit a uvinou svých opravdu fatálních chyb jsme domácí vítězství ten bod usvadnili. Dobře, děkuji trenérovi hostujícího celku za hodnocení. Nyní předáme slovo domácí straně panu Lubomíru Veřmířovskému, aby nám zhodnotil utkání tak, jak ho viděl on. Jsme věděli, že Brno je silný soupeř, když vlastně už má skoro všechny zraněné zpátky a porazili silnou Karvinou a přijeli vlastně se sebevědomím, to znamená hodně obtížné pro nás, bylo těžké i psychicky potvrdit vítězství vlastně ze Zubří, protože to vždycky bývá hrozně těžké nečekané vítězství potvrdit. Nicméně zvládli jsme to, za to jsem rád, první poločas jsme hráli, myslím si, že opravdu hezkou házenou to, co chceme hrát i obranu. Musím kluky pochválit, co prostor pro zlepšení, tam vidím dvě věci, to je to nástup do druhého poločasu, kdy jsme si v šatně říkali, upozorňoval jsem na to, že to bude strašně moc důležité vlézt do haly a vlastně potvrdit prvních 10 minut maximální bojovností a aktivitou a to se nestalo. Ani proč, zbytečně jsme si zahrávali vlastně s ohněm, Brno se říkali, už přiblížilo na 3 branky a mohlo to být velká komplikace. Nedali jsme strašně hodně vyložených šancí, dneska myslím, že jsme se dívali, že 9 nebo 10, což jako je na takový zápas hrozně moc. Druhá věc, která prostor pro zlepšení, poprvé letos vlastně jsme neudrželi dostat jenom 25 branek, dostali jsme 27 v závěru a máme tu laťku nastavenou na 20-25. Nicméně už tam je posun, protože ty ostatní zápasy v loni byly všechno končí 20 branek, takže fajn. Dobře, díky trenérovi domácí za zhodnocení, jelikož se dnešní tiskové konference tradiční účastní hráči, Hector Hrádu a Turnastík, tak já mám prostě pro zhodnocení tým, jako první byl zhodnocení zápasu Kursa Viktora. No, už to tady padlo samozřejmě z naší strany od trenéra, nám utekl první poločas, dali jsme tam, myslím si, ten asi individuální, asi celá jistě individuální chyby, které nás stály právě ten úspěšný vstup do utkání, padali jsme hned do 3 góly a to prostě si nemůžete už dnes proti Kokřetínci dovolit, která se rok od roku zvedá, hraje pěknou házenou, chválím je a gratuluju samozřejmě k zaslouženému vítězství. A to tady taky už padlo a zopakuju to přesto, my jsme vstoupili dobře do druhého poločasu, i když se nám nevěděl ten první, ale bohužel to nestačilo. Protože pokaždé, když jsme se nadechli v tom druhém poločase a dotáhli jsme se v podstatě na 3 branky a měli jsme 2 trháky, 2 proskoky, ty jsme nedali a když tady vezme hovoří o tom, že nedali spoustu vyložených, tak myslím si, že to bude tak šul nolu, u nás to bylo stejné a bohužel my jsme je nedali v té nejnevhodnější chvíli, kdy jsme mohli ještě dotáhnout v druhém poločase Kokřetínci, asi 2 momenty to byly. To jste ustáli, zachytal vám golman, my jsme se lhali v koncovce a Tak jste vytěžili z toho vítězství a zasloužené. Gratuluju. Dobře, díky Viktorovi za zhodnocení a na závěr bych poprosil o zhodnocení zápasu Hectora Hiráda. Za jeho zhodnocení přeloží trenér domácích Lubomír Veřmířovský. Dneska jsi dal do departamentu. Partido muy fuerte en la defensa. Trabajó bien. Že to bylo tvrdý zápas v obraně. Salió todo lo que teníamos que trabajar en el partido y
agradecido con el equipo y con el otro equipo. Že nám vyšlo to, co jsme připravovali, a že musí pogratulovat obě dvou mužstvům, že to jako musíme nechat. Díky. A na závěr ještě dáme prostor médiím. Paní Kristýna Čepová, Českou noviny. Já bych se zeptala, jak si zvyká na českou házenou. Como te estás acostumbrado a balonmano chico? Un balonmano fuerte, pero estoy poco a poco acostumbrándome a recibir más cantadas. Že nebyl zvyklý na to, že ta zena u nich není tak tvrdá, a že postupně si zvyká na to, že dostává jako hrany. A jak se mu líbilo vlastně poprvé v Kopřivnické hale? ¿Cómo te gustó el partido, los fans y ambiente? No, espectacular. Me encanta el otro balonmano que se juega en América. Otros fanáticos que no están en América. Y en verdad estoy bien contento con los fanáticos y con la realización completa. Každý byl překvapený jako s tím, že to je úplně něco jiného, než byl zvyklý, a že to bylo spektakulární. Žádné další otázky nejsou, tak tímto jich v konferenci provádí vás za ukončenou a dávám prostor volné diskuzi. Děkuji všem za účast.